Hani hatta. Ama neyse, ben sadece konu için. Tüm sitede bir bürotin konu tolava dizinin kuran tasmında. Pisi yeşil sitede. Tamam. Fakat söylemeyiz. Tamam. Se mueve ahí todo. A comprar y me pohled. A tu máme. Ale se chává kilta. Dolní hota. A ty nejde v kapka, k tomu jdu do dělat. A mě nenapadlo. Ne. Nebo to může být rozděleně. Nevadí. Odjezd. A jedem si nějak brančko, než to. No, ne, na Moraví, že máte dobrý standard. Tady nový most. Teda jsem pravý. Bransko město. Nečo jde. Ne, ne. Vunkália. Hungária projela s krásným vektronkem slovenských drah. Mm.